Ahoj namoláci. Možná se ptáte, kde to najednou sedím? Kde jsem se to octl? Proč nejsem ve své oblíbené dílně? Ale důvod je jediný. Protože v té dílně byla tak hovadská zima, že jsem všechny prosil, pojďme do prdele někam do tepla. No a jsme tady. Jsme v čítárně. Každý, kdo mě zná, ví, že jsem velký milovník knih. Třeba například tady mám Vojna a knír, nebo tady je Don Chichot, to je taková prvoplánová legrace. Například z doby, když jsem scháněl nový byt, tak jsem si koupil tady Hobbit, ale o bytě tam nic nepsali. No a nemůžu určitě nevzpomenout tady knížku Smích ve tmě. Tu napsala moje bývalá přítelkyně a jsou to takové vzpomínky z ložnice na naše milování. A tady další bestseller v mé knihovně. Ale počkej, kdo pak mi dal tohle vedle toho? No tady se mi někdo hrabal v tomhletom. Jo, hrabal. To tady taky někde mám. My dnes ale nebudeme testovat knížky, i když v čítárně zůstaneme. My totiž budeme testovat denní tisk. A je si na co těšit. Jako první si otestujme Lidové noviny. Co tady píšou? Tady čtu, smrky to mají nahnuté. Jak to myslí, že smrky to mají nahnuté? Pojďme dál. Co z žáky z ciziny školy tápou? Přátelé, už Hans Christian Andersen říkal, když nevíte a nerozumíte, používejte slovníky. Pochopíte. Jo? A co pak nám píšou noviny zadarmo? Tak se podíváme. Postaví ho v noci. Postaví ho v noci, no kdy jindy by ho měla stavět? Jo, strom pro trhy postaví v noci, tak to jo. Protože kdyby ho měla ona stavět v noci, tak to bych vám doporučil tuhletu knížku od Ladislava Mňačka, kterou vidím v zrcadle každý den. No a co tohle periodikum? Co pak nám píšou tady? Bůh s námi pořád počítá. Topná tělesa pod kostelní lavice, jednoduchá montáž či neosporné topení. No tak to vidím, že tyhle noviny neobsahují pouze slovo boží, ale jak vidím i slovo zboží. A tak to má být v kapitalismu. Amen. No a na závěr pár krátkých headlinů. Šebrle sápal se i po chlapovi. Tomu bych poslal tuhle knížku. 2 divoši. Májová to nakonec dohodla. Proto mám tuhle knížku. Zeman na návštěvě v Izraeli. Tomu posílám tuhle knížku. A dívka dne Monika. Na tu bych použil tuhle knížku. Santiniho jazyk. Milí namoláci, možná jste si všimli z mého projevu určitou nervozitu, ale je to proto, že se schyluje k poslednímu testu. Pojďme na něj a nezdržujme. Tak nechte mě už prosím v klidu testovat, jo, díky. Mladá fronta. Dobrý? No hele, lidovky ne, ty kloužou, ty se špatně holding v ruce. Co právo? Ne, já to držel v léví a to se mělo v práví. Pojďme dál. Co to je tohle, sport? Ježiš, to je strašně rychlý, to ne, to mě nebaví. No a tohle to bylo nehospodárný. Jejda. No nic. A tohle mám, katolické noviny jsou úplně, to jsem celý pokakolikovaný teď. Jejda.